Arayacağız u değişiyor bence de bu. Patans. Nekte suti mori. Ya. Ama şimdi diye seni tavuğum. Yetişmeni. Neska. Budu asi honě. Honě natáčet, ale nevím, jestli budu ještě něco natočit. Asi budu asi natáčet, podobně. Mě to baví. I vás to baví. Kdyby se natáčely ty obrázky těch aut do hajzlu. Telefon od sebe, takže. Nějaký fény. Fény jsem neskoušel, já zkusím to. Escape to more. Nevím, jaký je to auto, ale myslím, že to mám na to. Já nejsem si jistý, ono vždycky, když je nějaký obrázek, tak je to buď motor, nebo auto. A vůbec nic. Jak víte, Wi-Fi mi blbne. Za prvý. Za druhý, proč je Wi-Fi a blbne? I don't know. Prostě nevím. Wi-Fi je servitnit. Je. Proč? Když já si stavím nějaké auto, tak prostě to je, zkusím si dodat tím. Víte, a zase, to fuck, vždycky tady ta Wi-Fi zvracená ikona mi furt píše, vždycky se ukáže, že tam není Wi-Fi, ale je tam Wi-Fi, je to možné. Nic. Co máme? Tech building. Jestli se tam nějaké odstavuje. Mordách, tam nic není. Ne, tady těch automatičů. Update, ne, tyto. Třeba napíšu au d, no a nic. To bude notes. To fadiť. Tady to auto funguje, jako ty auto funguje, ale tak se ani vidím s tím asi později. A se nějaký to dostanu, když budu chtít, tak se nějaký to auto stánu. Dneska ty videa jdou rychle. Hej, ty se sám vyfinou. Nejde mi povedené, ty vole. Tak. Vždycky se na ten film. Vždycky.
To je zajímavý loading, jak u těch starých verzí, že jak z toho jako well up. To bylo až do tý třiáté. Jo. O 14, ne, to ne. A jaký verze tady ten loading byl? A teď už jsme se stánky běžejí. A kdy tady ten link by? Já něco už načte. Čili textury. Modely. Že jsou to... Wow. Načte to. OK, vehicles. Jo, to jsem ještě... To je nový. To jsem ještě nejezdil. Tak já se vezmu asi... To je trochu větší. Ale zkusím to. Jiný auto. Mm-hmm.
Um beijinho. Because it's my time to give it out. Okay, tak tady toho nějaké země, ale je mapa furt jednu. Tohle. Je mapa, ale... Wait. Když jsi znovu nějaký zapínej, ne? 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 Out and out, beautiful. Which means, yeah. Out and out. Ty věci jde si šruba, no a jo. A je to jasné. Jako oni jdou jim lidem. Jo, jen je to tak, ty vole.
Todo seu gato é e do seu vinho. Ele não vai me seguir. Que assim os conhece o cara. Liga. Isso da outra.
Wenn du sie Geld gehabt hättest. To je celý jde show, to ne? On to pořádně jede. A nejvíce je těch poezia. To jsou... To jsou nějaká bodí, ne? Taky poezia. To je úplně dosti... To je úplně dosti nebeve. Hi. Jeffy. Jeď. Jeď vy. Jeď. Jeď se zabít, jo, ne. Pojíci. Jeď. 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 Tam je ta zvláštní policie. Ježiš. Danger. Je to zase nejíž tam kupat. Musím vzít jiný auto. Či jiný auto? Já se auto. Jaký moje auto? Ty mi se... Jo, je to za tohle. Je malý vědce toho, takže se zvím tady to. I see on TV. Tak, kdo má auto? Co to je tu? Aj, traffic, play.
обучаем. А, ты будешь быть худым. Моя высота скивля, ладно. И видно чисто. YouTube too. Já jsem to říkal, dobře, viď?
do začátku. Tohle se asi chopnu. Já budu tam tady, jo? Dobře. Dobrá. Kámo, tak teď vím zahrát, jak stojí to. Máte pej! Zaplacuje se z toho 6. Kámo, teď moje velká. Jak já jsem naštěl tu paní Lidecku a... Ještě vejš. Ještě vejš. Tak ještě vejš. Pusím shift. Chceš je jako... Tam jaké volando? Jo, ale... Tak já... To je velká výšika po to auto. Už já nic vidím. Už tam... Já si zatku, že já nikde jde. To je tam. O, jak tam to padá takový. Tak jdu do stádo. A už je svý. Jo, vím mapu a padáme mimo. To je etická zkušenost. Nepadá na to, na to. Já nechci si jíst padá na to. Jo, padá na to. Asi. Ty vole, asi jo. Padá tam. Je. Jo, a teď. Tak ty to, no já si nerušil se, že pak všechno. Komu ty to tyčí? Takhle, co to se ještě jako jde. Opust se to. Jo, napad, asi to ještě pohatí. Když už. Teď musí. To je ti úplně kajan pič. To tohle. A jde zvonek ho už do tady patří. Tohle se s ním akorám určitě. Takže je to spojený do pič.
Mesela dedi ki senin sırada. Tutsunmay. Wait. Ve yasını okudu. Ne oldu lan? Nasıl doğru pratiğin? Aspanımızda değil. Biz o diğerleri misto. Diyor. O süpaçı avutuları pratik ediyor. Neyse, ben o artık. Neyse, pratik. Hayır, o da bu kadar geçti. Hayır, süper tam zaten. Ülkeyi tekrar ele dönmüyor musun? Yani bir duyacağız öyle. Havuz ediyorsa. Bir açı fiyem tohaya tak. Ülkeyi tekrar çünkü yani. Sai, Julian. Ok. Ação ideia e corpo uma P. What? Ação ideia e corpo uma P. Wow, das ist ja ein Muster, nein, nein, das ist wirklich nicht so, dass man sich in die Wüste geht. Oh gosh. Das ist doch nicht so schüchse. Pensei a outra sala, vocês vão ter que cuidar de mim. É muito tempo. Porque não existe, né, pera. Mato moto raizu. Ah, tá ali, tem tua coisa. Tá ali, já é aitinho. Eu desmiti. Tinha outro. Essa tá no time.
Jako u je jsou u dalšího videa s Benjirajů. Budeš opravdu určitě. A tady nám to když poškodilo, to je to. Tam ty policajti tady ho posypali, já tady vidím mrtvý pony, vole. Okej, u mě jsou další já zatím, čus. Tomorrow is...